Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť, milióny ciest, pointa uniká. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vášeň, čo zrie, aj tak sa stále snažíme otvoriť niekoľko dvier, nahľadnúť do našich tajní skrytých tém. Aj keď strácame význam, nech strácame flow, je to dokladný príklad. Prehľadka snov, túžby sú zrkadlom, odrazia to. Pomaly padá dážď, čas uniká. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máš unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť, milióny ciest, pointa uniká. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť. Máme vášeň, čo zrie, aj tak sa stále snažíme otvoriť niekoľko dvier, nahľadnúť do našich tajní skrytých tém. Aj keď strácame význam, nech strácame flow, je to dokladný príklad. Prehľadka snov, túžby sú zrkadlom, odrazia to. Pomaly padá dážď, čas uniká. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe máte všetci unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá stratiť, milióny ciest, pointa uniká. Stačí len zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa nedá nahradiť. Stále mám to, čo srdce hľadá, úsmev dáva. Nečakám, kým príde niečo náhodne, lebo v sebe mám túžbu, čo ťa vpred posunie. Každý z nás je unikát. Pomaly padá dážď, čas uniká. Stačí len zachovať svoju. Lásko. Moje. Prostě. Miluji. Já to taky anekdot, jo? Nejvíc. Dobrý. Tak. Jsem je krásná žena. Prostě nejlepší. Dobrý. Nebrečí. Vážení snoubenci, dnešní den, 12. srpna 2023, je významný pro vás, ale pro všechny, kteří s vámi společně prožívají tyto slavnostní chvíle. Stojíte před důležitým rozhodnutím ve vašem životě, před uzavřením sňatku, pro který jste se dobrovolně rozhodli. Vaše láska, váš vztah vás přivedli až do Kouřimy na toto slavnostní místo, abyste zde veřejně před svědky potvrdili, že chcete kráčet bok po boku celým životem. Láska rozhodla o vašem manželství a proto ji chraňte jako oko v hlavě. Ona vám umožní dělit se o radosti a pomůže vám překonat těžkosti, se kterými se v životě můžete setkat. Váš společný život bude šťastný jen tehdy, jestliže bude naplněn vzájemnou důvěrou, porozuměním a úctou. Ve vašem štěstí vzpomeňte vždy i na vaše blízké
kteří s vámi vaši radost sdílejí. Jistě v tuto slavnostní chvíli pomýšlíte i na rodiče, kteří vám dali život a zahrnovali vás láskou. Pod jejich ochrannými křídly jste vyrostli, dospěli a dnes jim odcházíte za vlastním cílem, za vlastním životem. Vaším jménem jim děkuji za veškerou péči, kterou vám věnovali. Nastupujete na společnou cestu s úsměvem na tvářích a s odhodláním v srdcích a to je správné. Věříme spolu s vámi, že to bude cesta lásky, ať již bude vonět jarem, ať bude zalita slunečným jasem léta, nebo zavátá stříbrnými závějemi mlhy. Přeji vám upřímně, aby se v ní plnou měrou naplnila vaše přání a tužby společného života. Manželství vzniká svobodným a úplným souhlasným projevem vůle muže a ženy, že spolu vstupují do manželství. Nyní tedy zbývá už jediné, abych vašemu rozhodnutí dala právní formu. Poprosím přítomné, aby ještě povstali. Táži se vás, pane Jane Štědroňský, zda dobrovolně vstupujete do manželství se slečnou Terezou Janečkovou. Ano. Děkuji. Táži se vás, slečno Terezo Janečková, zda dobrovolně vstupujete do manželství s panem Janem Štědroňským. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje právní řád České republiky k uzavření sňatku, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Vážení novomanželé, v minulých okamžicích jsme my všichni byli svědky vašeho ano. I toto místo je svědkem vašeho vykročení do společného života s rukama ozdobenýma snubními prsteny. Vydáváte se na cestu, na kterou před vámi vstoupily tisíce dvojic. Každé manželství je jedinečné, ale vždy platí, že vzájemná pokora a pomoc jednoho druhému vytvářejí nejlepší podmínky pro krásný a naplněný vztah. Vaši nejbližší přátelé a známí vám budou dnes přát hodně spokojenosti, štěstí a lásky. I já vám přeji jménem svým, jménem Městského úřadu v Kouřimi, mnoho štěstí na vaší společné cestě životem. Přeji vám, aby se pohoda a štěstí ve vašem domově natrvalo usídlili. Přeji vám, abyste si vážili každé chvíle, kdy jste spolu a abyste svého rozhodnutí být manželi nikdy nelitovali. Vážení novomanželé, dovolte mi, abych se s vámi rozloučila slovy básníka. Milovat neznamená jen mít rád, milovat je věřit a pravdu znát. Milovat je odpustit a znovu podat ruce, milovat je rozdělit svou duši a své srdce.
Jak se jmenovala ta rebelka? Rebelka toulavá. Nevím. Tak už můžu mluvit. Takže, co bychom popřáli Teresce a Honzovi? Přejeme jim hodně štěstí, lásky, spokojenosti a prostě, aby se jim dařilo tak, jak se jim daří, ať prostě jim to všechno vyjde a přejeme jim to. Ještě nějaký mimčo třeba, společný, co říkáš? Ještě další vnouče, co? No jasně. Aby zůstala Tereza, odvážná vajána. Ano. A Honza pořád ten prince gentleman. Ano, prince gentleman. Je to tak. To je přesně princ na bílém koni. Jo. Takový já bych chtěla taky a oni nejsou. Já jsem taky řekla, jak ho bude zlobit, tak si ho hned vem. Já si ho pak půjčím taky. Tak to je asi všechno, vy? Tak jo. Tak vás posíláme vám pusu a zdravíme vás. Terezo a Honzo. Ahoj. Buongiorno! Tak milá Teresko a Jeničku, přejeme vám hodně štěstí, zdraví a hodně lásky. To je potřeba. A hlavně Teresko, ty nervy. Moc vám to spolu sluší, máme vás rádi. Tak jen tak dál. Za mě nejlepší vzpomínka, když jsme spolu pařili a já jsem ti ukradl tvé šaty, to bylo prostě nejlepší. A co se týče práce, chybíš tam. Takže za všechny říkám, že jsi byl ten nejoptimičtější člověk, co znám, prostě miluju vás. Pro mě teda jako Tereska byla strašně pozitivní človíček. To byl první človíček po dlouhé době, který mě rozesmal a to je málo kdo. To jo, poprvé, když k nám přijela s tou herkou, jak si řekla, ta neměla prostě vůbec absolutně chybu a když jsme spolu šli na koncert rockovej, tak ta to tam teda rozjela a my dvě spolu teda jako. To nemělo prostě chybu. A doufám, že si to teda zopakujeme. Ať jsem do rána bílá, jestli to není pravda. Takže s Honzíkem vám přejem hodně štěstíčka. Hodně štěstíčka, zdravíčka. Máme vás rádi. Ahoj. Ahoj. Ahoj.
Milá Terko a Jeníku, já vám přeju hodně štěstí a zdraví do vašeho manželství. A teď můžeš Milá Teresko, já ti taky hodně přeju, jako víš co, hodně štěstíčka, zdravíčka. Honzíku, tobě pevný nervy, jo, prosím tě, jo, aby ti nevytrhala všechny ty chlupy, co míháš na tomto. Chtěl jsem ti říct, že tě oba vás strašně miluju a jako dneska jste mi splnili můj dětský sen. Já jsem si myslel, jako, no, strašně úplně krásný. Krásný, úplně. Miluju vás. Jsme z toho úplně dojatý. Takže vám samozřejmě přejeme všechno krásný. Mojí Teresce lásce. Ano. Milá Teresko a milé Jeníčku, máme z vás obrovskou radost a přejeme vám do života to nejkrásnější, mnoho lásky. Ať vám to vydrží až do konce života. Tak, hodně vášně, ano. A to za vnoučata. Tak, no, tak to je asi všechno, že jo? Jo. My nejsme moc vtipný, víte, to je naše Tereska. Příhoda z dětství. No, příhoda z dětství. No, tak Teres mi to, jestli si pamatuješ tu barbínu, co jsem dostala jedinou a ty si mi ji počmárala a ustřihla si vlasy, takže mi budeš kupovat novou, jo? Ano, a mě moje sestřička zařídila svatbu, viď? Ano, jo. Oznámila mi datum a čas, kdy se máme s manželem dostavit na to na radnici. No, takže jako ta byla velice schopná. Ne, já nic nemůžu říkat, já jsem hrozná. Ne, to vystřihněte. Nám řekněte jenom hodně štěstí a...
Takže Teresko, milá, naše krásná sestřenice. Tak, já ti fandím s Honzou, ať jsi s ním do konce. Jo, jsi nejlepší, dáš si tu nohu za krk, tak mu ji můžeš teď dávat v posteli za ten krk Honzovi, to furt zvládneš, no a prostě váš dobře, jak umíš. A miluju tě, lásko. Tak já chci popřát hodně štěstí, zdraví, hlavně lásky, protože to je důležitá a potom všechno už přijde samo. A aby udělala houfkový knedlík bez houfky a guláš s macha. Jo. To bude rád. Jo. A ať si nedělá blázny z něj, protože to nebude dobrý. Hlavně kamarádky a kafičky. Jo, to musíš trošku přestat s tím. Omezit. Jo. A kafíčko taky už ne, ani cigárko. Máme vás rádi. Jo.
jeden dál, 2100. 2500. No tak, viděj. 3000. 3500. 4000. Jeden dál. 4,5. 5000 korun, ano, 5000 korun. 7000 korun. Pojďte, ještě kousek, pojďte. 7500 korun. Pojďte, jeden, pojďte ještě někdo. Já ho nasazoval úplně báječnej, opravdu. Ne, vůbec. Voňavý. Tak trošku vejš, 7,5 pořád tady máme. Chceš ho dát vejš? Počkej, koho? 7,5, pojďte. Honzíku, máš ho zvednout vejš. Ale ne tohle, ty vole. Tohle zvedni vejš. Vytáhni ho. Podvaze, ano, správně. Tak, pojď ještě, pojď. A to už je za 8 000. To je za 8. Tak, jdeme. Ještě kousek. Pojď, přidej. Já to taky vidím. Je to báječný, je to za 8 a je to báječný. Ale tak to už stačí, já už tam nejdu. Pojď ještě, zvedni. Zvedáš cenu, ty vole, to nejde, musíš to zvednout, tak. A máme to za 8, kolik ty to má 8? To je moje, to nedám. 8 000 a je to opravdu už jako na krajičku. 8 000. 8 000 poprvé. Ale to kilo máš. Sestra. Tak to 8 000 poprvé. 8050. 9 000. 9 000 tady máme, ano! 9 000. Oni se dají dohromady a dají desítku, já to vím! Ano! 10 000 tady máme! 10 000 poprvé! Pro 3, 4, 2, 3 to rozdělíte, ale jako jo, oni se to rozpíhají, Máme tady 10 000 poprvé, 10 000 poprvé! 10 000 poprvé! Pojďte ještě někdo, zkuste to! Je to kilo, je to stovka, 50. Otočení, úplně otočit. Jak to myslíš? Máme ty pasky, ta dneska chce dát 13. Povonět! Tak to chceš otočit? Ale to musí být mikrofon. Ženich, ty vole, ženich. Ženich je na ostro, ten ti nic nedá. Počkej, já se podívám, počkej. To něco? Nemám. Není. Já ti ho mohu volit potom za 11. Tak na to se přijdu podívat. Ty už kouká na mikrofon. Josef 13. No tak, pojďte ještě, máme 10 000 poprvé, teda dobře. 10 000 podruhé. Oni mají 10 000 dohromady, dobře. To se pak musí dostříhat. Dělové. Když chodí do bordelu, tak dělají každý trojku. To jo, ale to mají bez prchy. Za trojku bez prchy. A ještě transku. No, ty vole, ale... A mají to i skůlíky. Jak tí holka, mají peníze. 10 000 podruhé, máme tady 10 000 podruhé. Pojďte, zkuste ještě někdo. Tamhle v zadních řadách. Železnej muž, pojď. Ale takovejhle chlapskýhle neříkejte, že na tom dřevě nevyděláš, jo. Dáš nějakou košnu, oni mají chaloupku, oni potřebují trošku, ale... No a tak dobrý, dolů, dobře. Já potřebuji ještě další 3 000. To už je moc, neblbý, to nedáš, ty Lego. Takže 10 000 podruhé. Opravdu nikdo? Tak dobře, takže je to tak,
Je to za 10 000 po třetí pro tady 3 chlapce. Vemte si nůžky, abyste si to mohli rozstříhat, kluci. Ale pojďte si to sundat všichni 3 najednou. Jeden z vás, kterou Zubama, ne, zubama, pánové, zubama. A to jsem zvědavý, jak to uděláte všichni 3. Pojďte! Nekousej! Bez ruk! Výborně! Co? Jo? Jede to. Říkal 11? Jede to. Dobře. Já to vím, celou hru to vím. No počkej, dej ten prachy, ty vole, pak Je to láska, láska, baby, buď se mnou. Vidíme nás dva, ty ani nechceš být se mnou. Je to láska, baby, vem si mě celou. Vidíme nás dva, chci být jen s tebou. Je to láska, to, co máme. Jsem si jistá tím, co cítím. Díky tobě se mám, yeah. A ty to se mnou nevzdáš, i když jsem šílená, yeah. A teď už jenom ty a já. Yeah, yeah. Ty a já. Minimálně. Na pořád. Yeah, yeah. Ty a já. Minimálně. Na pořád. Klidně nechci to vypnout, hudba hraje dál, tyhle tóny tě chytnou, pohledy jsou tlak, mý oči ti řeknou, jak to s tebou mám, spolu můžeme zlítnout. Chceš být mou jedinou na pořád, věři s mou flow se budem houpat na vlnách, dám ti všechno a ty mi neodoláš, tak baby let's go, budem jak harmonika. S tebou je každý den lepší, si nenahraditelná, naše láska je furt větší, mířím na nebesa, budu tě milovat, i když mi bude 90, dokud budeš moje, tak nikdy nemůžu být sám, protože jsi šílená a někdy je tě fakt dost, ale každá noc s tebou je ta nejlepší noc, yeah.